Krásné odpoledne, vážení a milí posluchači, vítáme vás ze studia Kladno. Máme pátek, krátce po 17. hodině a já vás vítám u pořadu, ve kterém vystoupí náš milý host Monika Piloni, tentokrát je z České republiky, protože ale je ne tady ve u studiu. Nás, ne ve studiu, ale jedeme přes Skype. Vedle mě, jak jste slyšeli, je Martin Dukát. Martine, já tě tady vítám. Tak já vás také zdravím, přeji vám. A voláme Moniku. Voláme Moniku, přejeme vám ostrý, ne obraz, ale ostrý zvuk zatím. Obraz zatím nemáme. Nevypadávající. Ale co není, může být. Takže Moniko, slyšíme se? Ano, slyšíme se. Ano, já tě vítám v pěkně horkém odpoledni, Moniko, asi tam budete mít stejně jako tady příšerně. Všechny vás zdravím a musím říct, že příšerně jsme tady měli do před chvílí, protože tady se spustil obrovský liák. No to je úžasný. To je úžasný, protože tady se nic nespustilo a čekáme, že by mohlo taky zapršet. Ale nevypadá to, my jsme tak vždycky na hraně, tady prostě málo prší, my jsme ve srážkovém stínu. Nicméně jsme ve stínu, takže já se zeptám, Moniko, byť seš tady v České republice, tak sleduješ dění v Itálii. V srpnu v Itálii běží doba dovolených. Lidé většinou měli dovolenou právě v srpnu. Je to taková celostátní dovolená, řekla bych. A tím pádem samozřejmě, že lidé jezdí k moři, chtějí si užít tu dovolenou. Máš přehled o tom, jak to vypadá a jak to vypadá s bezpečností a jestli tam nejsou právě k takové, vzhledem k uvolněnosti, jestli se tam nedějí nějaké zločiny nebo nějaké takovéhle delikty. Kdybys byla tak hodná a no, řekla nám, co je nového v Itálii. Tak mluvila si o dovolených a je to pravda. V Itálii vždycky byl takovýto nejvíce zajímavé dovolenkové období právě to okolo 15. srpna, protože vlastně v Itálii 15. srpna se slaví Ferragosto. Většinou teda všichni, kdo mohou, tak jsou u moře a je to taková, dá se říct, velice, je to takový den, kdy se schází právě speciálně rodiny a hodně mladých na plážích, večer se tam na té pláži zapalují ohně, a lidé se schází právě okolo těch ohňů, přes den se dělají takové, v italštině se tomu říká gavetony, já jsem vůbec nevěděla o co, kde, když jsem se poprvé v Itálii, jakoby tento den náhodou ocitla na pláži, tak jsem najednou prostě po mně začali lidi jako na mě lejt z kyblíku vodu, jo. Já jsem nechápala, co se děje, já jsem nadávala jak nějaký dlaždič, co to do těch lidí vjelo a prostě viděla jsem to spíš jako útok, než mě teda jedna rodinka poblíž, která stála a sušila, mě vysvětlili, že je Ferragosto a že teda se lidi baví tím, že jako ty druhý polejvají vodou. Takže tam mě potom právě bylo vysvětleno, že i večer, jako že budou slavnosti prostě, že se bude dělat teda i ohňostroj a že prostě, že se budou zapalovat vlastně ohně na té pláži, kde se okolo budou scházet lidi. Takže je to opravdu takovej speciální den. A Moniko, co se teda turistiky týče, ale bohužel tento rok, co jsem tak nějak četla, tak na spousta místech se právě budou chtít jakoby tyto ohně a tyto oslavy nějakým způsobem limitovat a ty ohně zakazovat právě proto, aby se teda ty lidi okolo těch ohňů neshromažďovali a nekupili. Ano. Právě kvůli tomu covidu, kvůli tomu, že nechtějí, aby tam byli, aby se lidi nakazili, protože by tam vlastně byli hodně na sebe namačkaný. To je státní svátek, 15. srpna. Je to tak?
Je to Je to tak? křesťanský svátek na Ano. nebevstoupení Panny Marie, a takže Přesně tak. samozřejmě se budou dělat různé restrikce, protože katolické svátky se nehodí. Kdyby to byl muslimský svátek, tak by si nic nedovolili, protože by si to nenechali prostě ti muslimové líbit. Jsou totiž agresivní, oni za tou svojí vírou stojí a chrání si ji, no což by... To je snad jediné, co by měli, z čeho by si měli vzít křesťané jako vzor. Byť ta agrese není samozřejmě patřičná, ale bránit svoji víru by si lidé měli, protože tady ta víra utvářela celou civilizaci, historii Evropy, civilizační, takže by lidé si tohle to měli uvědomit, protože my všichni, ano. Já říkám, máme křesťanské boty na nohou, máme vychování, přemýšlíme v křesťanské víře, i když lidé tvrdí, že jsou ateisté nebo agnostici, tak jsou to prostě, ta společnost je nasměrovaná na křesťanství. Někdo říká, že jsme pohané, nebo že je pohan, ale pohané byli i otrokáři, měli lidské oběti, takže pozor, lidé to většinou říkají z toho důvodu, že vlastně neznají, co to vůbec obnáší, to pohanství. Tak jenom jsem do toho takhle vstoupila, abych našim posluchačům přiblížila, těm, kteří to nevědí, že vlastně v Itálii je to skutečně státní svátek. Já jsem zažila ten den právě 15. srpna, jela jsem do Itálie tehdy s dětmi a velice jsem se divila právě, protože bylo tak říkajíc všechno vzhůru nohama. Nebyl to normální den, tak... Ano, když tam jedeš poprvé, tak opravdu nechápeš hned, o co jde. Samozřejmě si řekla dobře, co to je za druh svátku, což samozřejmě o mladina u moře vůbec jako takhle Netuší. Nebere. Prostě pro ty lidi, kteří tam jsou, pro turisty u toho moře, to jsou svátky moře prostě, takhle mi to řekli. A právě myslí jenom na to, jak se tam pobaví, a samozřejmě se diskotéky a nějaký tyhle ty další tančírny a tak dále, takže tam ty restrikce budou, bude se tam pouštět snad dokonce s rouškou do těch diskoték uzavřených a bude tam jenom kapacita asi 50%. No určitě se to bude limitovat, protože bohužel jako tyto poslední dny ukazují zvýšenou teda nákazu vlastně. Je léto, za prvé teda mladí zas tak moc nerespektují, že jo, takhle na těch dovolených ty nějaký odstupy a tak dále. No potom víme moc dobře, odkud vlastně vytrvané, nám se to prostě do té Itálie valí z Afriky, teda spousta nakažených migrantů a od toho nakažených policistů a vojáků, potom se to valí samozřejmě ze zemí, teda jako kde teda ten problém je, takže turisté anebo vracející se Italové třeba z Chorvatska, Srbska, z Bosny a já nevím, z těchto dalších států, ty bohužel jako přijíždí teda s nákazou. Teď jsem četla dokonce, že na jednom místě, kam teda hodně mladých jezdí do toho Chorvatska, že tam prostě nechápou vůbec, co se to děje, že tam ta nákaza je tak obrovská, vysoká, takže jako lámou si s tím hlavu, jak je to možný. Takže... Nevím, no. Jako já doufám, že ještě teda nebude nějaký problém. Já jako bych nechtěla opravdu dělat žádný testy a radši bych teda snad byla v nějaký karanténě, když bych musela teda, až se budu vracet, ale doufám, že teda se to nebude týkat České republiky nebo lidí, kteří se vrací teda do Itálie z České republiky, ale už tam jsou teda restrikce samozřejmě některé země, jako je právě ta karanténa, právě jako je třeba to Chorvatsko a tak dále. No tak tady lidé to berou skutečně, že je to jenom nějaká chřipečka. Ono pro někoho to chřipečka je, pro někoho ne. Tady prostě se nedá určit, jak ten člověk
jak bude reagovat a pakliže tam jsou nějaké další průvodné nemoce, tak je to pro něj samozřejmě velký handicap pro toho dotyčného a ten průběh může být i třeba smrtelný. I když já tady nechci strašit, protože na druhou stranu všichni víme, že tady ta situace se dá velmi lehce zneužít a taky je zneužívána právě politicky k určitým cílům a to, tím jsem chtěla říct, že lidé jsou méně svobodní a měli by si na to zvykat. Takový je tedy, mně to přijde, že ten trend tady takový je, že se bude jednat o uškrcení svobod a nebo odkrojení toho salámu svobody, tak jak se to děje neustále. Je to tady nastavené tímto způsobem, prostě svobody se ukrajují. Takže to je zase taková ten další pohled. Nechci to zlehčovat, protože já se takhle často jsem se ptala, jestli někdo v okolí tady nemá nebo neměl covid a v podstatě jsem se tady s nikým nesetkala, až vlastně náš facebookový přítel, který žije v Anglii, pan Havránek, tak ten se odmlčel na Facebooku nějakou dobu. Já tam nechodím pravidelně, nemám tolik toho času, já tam vždycky jenom juknu a zase prostě nemám pak čas třeba delší dobu, takže se mi zdálo, že ho tam nevidím. A teď se opět objevil a navázali jsme konverzaci, přičemž on mi řekl, že mezi dubnem a květnem prodělal COVID-19 a že mu stále ještě není dobře, není fit, má ještě pořád nějaké problémy, které doznívají a že se domnívá, že tu nemoc přežil jenom kvůli tomu, že byl tady očkován proti TBC, což byla pro něj výhoda, ty očkování právě z té socialistické éry byly tak kvalitní, že de facto lidem udělali, nebo ten organismus si vytvořil takovou imunitu, která vlastně chrání lidi i před tím covidem do té míry, že ta úmrtnost tady u nás je minimální. Myslím, že je to asi kolik, 380 lidí nebo 390, nevím, za celou tu dobu, což je opravdu číslo dobrý, jo, v tom smyslu, že těch lidí není moc a otázkou je, jestli skutečně zemřeli na covid nebo s covidem, to my se nikdy nedovíme, protože takové určité manipulace právě u toho úmrtního listu, jo, tam jsou. Nemůžu říct, že bych byla, že bych se setkala já osobně s takovým případem, ale slyšela jsem to a ono se říká, že není šprochu, aby na něm nebylo pravdy trochu, takže asi takhle jsem se k tomu chtěla vyjádřit, že samozřejmě, že mladí se chtějí setkávat, je to pochopitelné, ale to, že jich je potom hodně dohromady, že tam velká kumulace těch mladých lidí, tak to samozřejmě vede ke zvýšení výskytu pozitivních nálezů. A tady bych možná ještě řekla jeden příklad. Podívejme se na americkou armádu, která měla mít manévry v Evropě, bylo od nich upuštěno a ta americká armáda byla skutečně tak promořená tím covidem, statistiku asi těžko, někde bychom se jako dopídili té statistiky, protože je to zřejmě asi i tajné, ale manévry se nekonaly právě z důvodu nemocnosti vojáků, takže to je vypovídající. Moniko, tak a teď ti nechám prostor. Povídej, jak to vypadá, co se týká bezpečnosti, co se týká útoků, protože my jsme se bavili před vysíláním a ty si tam zmiňovala útok nožem, když budeš teda tak laskavá a řekneš nám, jak to vypadá.
Ano, já mezi tím, co jsi tady mluvila, tak jsem si samozřejmě pozorně poslouchala, ale chtěla jsem si přece jenom pro upřesnění podívat tady, jak to je vlastně s těma karanténama, co se týče těch států, protože jako říct, jako Chorvatsko a tedy, tak to se mi jako moc nelíbilo, bych Ano. pravdu řekla. Takže je tady vlastně, musí se teda dělat 14 dní karanténa před tím, než se přijede do Itálie, v Rumunsku a v Bulharsku. A lidi, kteří před tím, než přijeli do Itálie a byli právě, jak už jsem zmiňovala, v tom Chorvatsku, v Řecku, na Maltě a ve Španělsku, ty musí taky teda dodávat nějakou tu certifikaci zase 72 hodin, že jo, před tím, než teda Ano. přijedou a musí dělat testy. No, Ano. takže já doufám, že teda to, protože já opravdu žádný testy nechci dělat, tak jak jsem prostě už fakt jako nevěřím ničemu, takže snad to bude dobrý. No, co se týče toho útoku, tak to se stalo vlastně předevčírem 12. ano, dneska jsme 14. a stalo se to v Miláně. Tak nějak skoro každý zná, ví nebo ví, že v Miláně je obrovská nádherná katedrála Milánský Duomo dům, v ano. centru. No a stalo se to, migrant, cizinec, a vzal si vlastně rukojmího díky teda tomu, že tentokrát opravdu jako bylo možný teda, nebo máme exkluzivní video útoku přímo uvnitř té milánské katedrály, tak Ano. jako bylo vidět přímo, co se děje. A jedná se teda o mladého Egypťana, který napadl strážníka a pomocí nože ho držel u země jako rukojmího. A je tam vidět na tom videu, jak teda křičí policie, že jo, protože samozřejmě tam okamžitě přijeli agenti, speciální jednotky, vyjednavač, že jo, tak dále, a státní policie. A ty teda nějakým způsobem se snažili toho Egypťana jakoby trošku, neříkám zmát, ale třeba tu pozornost nějakým způsobem odradit ho od toho, aby teda třeba ublížil, že jo, tomu strážníkovi. Takže tam je slyšet, jak tam teda křičí ten, který teda měl za úkol na něj mluvit, Ano. tak na něj křičí prostě furt, aby zahodil ten nůž, takže tam je furt křičet, slyšet jako jak křičí zahoď ho, jo, prostě Ano. mola, buta a tak dále. Tak to bylo docela dost jakoby silné, ale bylo vidět, že chvílema jakoby ten vlastně útočník ztrácel půdu pod nohama, jo, jako bylo vidět, že není úplně v pořádku, Ano. že jako by mohl jednat nepředloženě, nepředvídatelně, bylo vidět, že nějaký opravdu asi zřejmě i mimo, protože tam furt něco blekotal o tom, že tam má nějakou místnost na spaní, tak samozřejmě ten dotyčný teda policajt, který na něho měl teda mluvit, tak využil teda ty jeho jakoby šílenosti a právě mu sliboval, tak zahoď ten nůž a pojď a půjdeme se podívat, kde máš tu místnost, nic se ti nestane, že jo, a tak dále. S tím, že tam prostě ty dlouhé minuty, to video trvalo asi 13 minut, jestli se nepletu, každopádně bylo vyloženě cítit to napětí, jo, protože chvílema už to opravdu jakoby vypadalo, že skoro jako ztrácí opravdu ten útočník, jakože by mohl nějak opravdu
zaútočit, jo, Jasně. protože tam furt měl teda s tím nožem toho u sebe toho rukojmího a tak jako bylo vidět, že už i ty policajti prostě už si jakoby už jo, si jakoby ulevovali prostě nadávkama, prostě už jo, že opravdu měli strach, jako že by se mu něco mohlo stát. A teď si vemte to, že samozřejmě to video bylo komentovaný, že jako prostě, co se s ním babrají a tak dále, jo, že třeba víme moc dobře, že třeba v Americe nebo i v jiném státě jako by se s ním nikdo nepatlal, prostě ten dotyčný by při první příležitosti byl zastřelený. Ano. Bohužel ty policajti v té Itálii nemají tu možnost, mají nařízení, tato vláda, jak víme, bere policii a těm veřejným složkám, jak bych to řekla, jaksi nástroje, aby prováděli tu jejich vlastní činnost a omezuje je, soudí je, když teda zakročej, že jo. Takže opravdu tam až do extrémy tam museli teda vyjednávat a snažit se teda nejdřív, pokud možno, toho dotyčného teda přesvědčit, aby zahodil ten nůž. No, pak je vidět v tom videu, že v určitém okamžiku, kdy se teda podařilo toho Egypťana opravdu tu jeho pozornost nějak uvést, tak v nestřeženém okamžiku ten jeden agent se prostě na něj vrhl A a přemohu. bral mu ten nůž, strhl ho na zem a pak už se teda jako přidali i ty ostatní samozřejmě a pak je odvezli ho teda na vyšetřovnu. No, mohlo to dopadnout jakkoliv, nevíme. Samozřejmě je to strašné, Ano. jenom si představit, že něco takového mohlo jako dojít, protože mohlo to dopadnout opravdu i jinak. Ano. Tenhlekrát to teda dopadlo dobře, ale vidíme ve světě, co se děje. Pálí se katedrály, napadají se křesťané. Jo, takže opravdu ta situace nebyla vůbec, vůbec jednoduchá, protože v tu chvíli si myslíte, Bůh ví, co všechno může se stát, že jo. Není to nic, co bychom neznali. Je to, viděli jsme to vlastně na celém světě, že se to děje, takže to napětí samozřejmě bylo velmi vysoké, ale říkám, tenhlekrát to teda dopadlo dobře v tomto případě. Jasně, no tak můžeme být rádi samozřejmě, že tedy ten policista riskoval de facto, i když má nějaký kurzy, jak má psychicky působit na ty dotyčný a tak dále, jsou proškolený, tak přece jenom je tam velké riziko a jak je vidět, tak ministerstvo vnitra radši obětuje své zaměstnance a vystavuje je teda do takových situací, než aby tomu rázně zabránili. Že jo? A další věc je ta, že ten, který napadá, ví, že si může dovolit vlastně všechno, že mu všechno projde. Já navíc se jim nedá věřit, ale to už jsme tady probírali v minulém pořadě. Moniko, je to 2 roky, co spadl v Janově most. Jak to tam Ano. vypadá? Prosím, teď byla taková trizna za oběti Ano, to a je pravda. Je to, ano, bylo připomínal, lidé si to samozřejmě připomínali, protože to vlastně ty 2 roky, stalo se to v roce 2018, kdy teda spadl ten most, bylo to něco strašného. Ty videa vlastně toho, jak to padá a vůbec posléze i ty lidi, že jo, a oběti, takže to oblétlo samozřejmě svět, takže dneska tam samozřejmě máme most nový. nový, který teda byl inaugurován nedávno a tak po celé Itálii samozřejmě dnes si to připomínají v médiích teda lidé a jsou teda konány i mše za oběti vlastně tohoto incidentu. Ano.
Může se stát, ale co tady u nás jsou všude teď opravovány mosty, aby se zřejmě nestalo to, co v Janově, byť mají problém s tím, aby je zbourali, protože jsou tak dobře pevně postaveny, že je to větší problém potom, než postavit ten most nový, ale oni ty mosty mají mít jako větší, mají snést větší zátěž. Často se o tom, jsme se tady o tom bavili, že je to také z důvodu toho, že vojenská technika je těžší než normální doprava, tak aby tady ty mosty byly připraveny, kdyby náhodou. Kdyby tak, se táhlo na Rusa. Ano, ano, drah. Nach Osten. A samozřejmě, že to způsobuje, protože to začali dělat všechno najednou, že to způsobuje velké problémy při dopravě. Ať jedete kamkoliv, tak všude jsou objížďky. Je to teda něco děsného, snad takhle katastrofální situaci v létě. Je pravda, že kdy to dělat, ale je daleko větší doprava v létě, než třeba v jiných ročních obdobích, protože jsou to přece jenom jako ta turistika, že jo, lidé cestují víc, jsou prázdniny, takže to je něco šíleného, ať jedete kamkoliv, tak prostě musíte absolvovat objížďky a různé omezení na silnicích. Takže asi takhle, tak v té dopravě. Já se vrátím do Itálie, protože právě ten srpen byl v Itálii vždycky ve znamení šílených front. Tím, že se migrovalo k moři, že, tak to bylo něco děsného. Všude se stálo v tom horku hodiny třeba. Trvalo to velmi dlouho, než jste se dostali k moři a pak vůbec zaparkovat. Velký problém. Takže možná, že spoustu lidí, že to jako odrazuje. A jak jsem se dočetla, tak mnoho Italů v současné době volí dovolenou na farmách. Zřejmě. Tak oni jsou opravdu nádherný, ty místa těch různých, kde jsou takový ty agrituristika, ano, se tomu říká. Ano, tady taky. Jako můžu říct, že teda já jsem teda jsem měla možnost podívat na několik míst vyloženě, netravila jsem tam teda vyloženě dovolenou nějak dlouho, ale třeba stalo se mi, že jsem přespala jednu, dvě noci na takových místech a jako můžu říct, že v dnešním světě, takovým tom uspěchaným, takovým tom světě plný technologie a všeho, když vy se tam ocitnete na těchto zemičkách a vidíte tam vlastně, jak to tam chodí a je to opravdu takový balzám na duši, úplně to dokážete tam vypnout. Jako nedivím se, tak já bych, kdybych mohla, tak bych samozřejmě na nějakou takovouhle dovolenou šla. No pozor, oni jsou taky dovolený, kdy teda jako tam jdete a kdy tam teda třeba aktivně jakoby sbíráte nějaký ty plody nebo rejete se někde na poli, že jo, a takový věci. No tak jako přiznám se, že zrovna tohle to bych teda nevolila. A je to aktivní dovolená. Já bych tam třeba aktivně ochutnávala ty plody, jakoby, ano, to, ano. To určitě, ale takový ty procházky, anebo procházky třeba s lamama a alpakama, jo, jako takhle v té přírodě, to jsem vlastně zažila před 4 rokama, když byly obrovský vedra, 45 stupňů, já to nesnáším, pro mě 30 stupňů už je hodně, takže tam jsme utekli na 4 dny úplně do hor, vysoko do hor, kde bylo nádherných 17 stupňů, který jsem si teda užívala, potom samozřejmě okolo poledního, teda to šlo někde na 22, ale já jsem tam ožila a tam právě byla ta možnost, to jsme byli v takový tý horský, vlastně takový, jakoby, takovým tom stavení, že jo, kde dřív teda to bylo, jakoby, že tam byli pastevci a takový, no tak dneska to byl samozřejmě velice, velice pěkný hotel, můžu říct taky z toho, že jo, byly tam místnosti pěkné a ochutnávali se tam právě, dělali se tam ty tradiční recepty z těch
vlastně z okolí, z nejbližšího okolí, ingredienty z nejbližšího okolí a měli tam právě třeba zrovna ty alpaky a lamy a tam se s nimi dělaly ty procházky, chodilo se po horách, takže jako taky aktivně, ale jako hnutá prostě jako na poli, jako to už opravdu není pro moje záda. Nicméně je to naprosto skvělý tyhle ty akce. Já se přiznám ještě, že jsem nesnášela jako tyhle ty cesty k moři, jak ty říkáš, ty obrovský, jak se ty auta táhnou prostě k moři, takže to jako opravdu, to jsem absolvovala z donucení asi dvakrát Ano. a byl, jako už bych to nechtěla zažít, takže když prostě opravdu by mě teda úplně strašně moc jako nějak přepadla touha jako vlízt do slané vody, tak si sednu do vlaku, který mám kousek od baráku, kde bydlím a dojedu s tím až do Benátek. Ano, to je Takže pravda. tam se nikde jako žádný fronty nekonají a prostě sednu na parník a pojedu na Lido. Ano, no tam je to pěkný, tam to známe. Ano, Ale je takže to ale blízko. Jelikož se tam teda nejede autem, no ono to jako třeba vyjde zase dráž, samozřejmě jsou tam jiný aspekty, protože ten parník nebo ten banátský autobus zrovna nevyjde levně, že jo, ale tak jako třeba, když si to vezmete jako denní, já nevím, nějakou tu stupenku na to, tak zaplatíte, já nevím, teďka si to 15 nebo už 20 euro, jako, a můžete si tam brázdit na té lodi jako celý den, když se vám zachce, no, vykoupete se a podíváte se i třeba na něco. Projedete Jo, se kanály. ale to jako ty cesty jako na pláž, protože já jako na pláži stejně nevydržím, že jo, jako jak tam není prostě stín, tak pro mě je to opravdu pro mě je to za trest. Jo, je to náročný pro organismus, to jako, co si budeme povídat. Je fakt, že Itálie nabízí takové možnosti, úžasné, celý rejstřík prostě turistického vyžití a právě ale ty hory. Jezera, ty ano, jezera nádherný jsou jezera. Úplně něco. A i ty hory jsou úžasné. Ano. Mně se strašně líbí vlastně to Tyrolsko, které tam je, to je nad Bolzánem. Nádhera, to jsou tak úžasný údolí, Merano, Terano, nádherný, dole říkáme to krajina políbená Bohem, úrodná a vyjedete nahoru a tam je už chladněji, příjemně, tak jak jsi to popisovala, tak skutečně jako hory, tam obrovský rozdíl teplotní, fakt, že je to nádherná země, ale u nás je to také krásné, jako já myslím, že dovolená tady u nás je plnohodnotná, můžete si tady užít zrovna tak, jako v Itálii, bohužel určitě. To moře tady nemáme. No ale co není, může Tak být, vás. že... Já jsem ti do toho skočila, tak jsem Já ti jsem chtěla říct, skončila. aspoň vás nesežere žralok. A když jsme u toho moře, kam jsme se dopracovali, Moniko, jak to vypadá s těmi neziskovými loděmi, které tam brázdí a loví a loví? No tak ono hlavně většinou dneska se jedná o ty, který o migranty, který přijíždí samostatně z toho Tuniska. Přijíždí teda Tunisani, přijíždí různý teda lidi i z dalších teda z těch severoafrických zemí, ale samozřejmě přes ten Tunis přijíždí taky jako lidi teda z té subsaharské Afriky, protože samozřejmě přes tu Libii to dneska není žádná sranda. A jak teď těch neziskovek, vlastně neziskovkářských lodí bylo málo, hlavně oni byli v té karanténě po tom, co vlastně přivezli, že jo, a tak prostě to jde všechno přes tu pevninu jako do Tuniska a z Tuniska krásně na lodičkách si sami dojíždí na přímo ke břehu, Lampedusy, Alžířani zase na Sardíny a je to úplně neskutečný, protože samozřejmě ty hlídky, námořní hlídky a ta pobřežní stráž vlastně, tak oni, policie, že jo, tak oni mají
oni je musí jakoby přivízt, teda mají je zachránit a mají je teda naložit a mají je, i když jsou třeba, já nevím, pár kilometrů od pobřeží, tak jako je musí teda, mají nařízeno je na ten italský břeh jakoby dovíst, mají vystupovat v Itálii, takže Námořní je tam opravdu právo. ten obrovský konflikt teda, na který upozorňuje třeba Legas a i ten Matteo Salvini, jak teda řekl sám, že tohle už není normální, že to prostě není jako o tom, že by se to nezvládlo nějakým způsobem řešit, ale že tam vyloženě ta vláda je komplicem vlastně Ano. této řízený, organizovaný invaze nelegálních migrantů a my máme právě podezření, že to je udělané vyloženě ze strany té italské vlády na schvál, aby teda přijížděli co jsou, oni mají samozřejmě covid, že jo, spousta jich je Ano. nakažených, už to opravdu je po stovkách, ty, co přijíždí, takže aby vlastně mohl dál pokračovat ten nouzový stav, který teda na základě tohoto zvýšeného výskytu, to oni tímto takhle, dá se říct, Zdůvodňuji, že jo, ano. argumentovali, jo, že teda, když teda přijíždí takhle tolik migrantů nemocných a tak dále, takže prostě ten nouzový stav byl teda prodloužen, protože normálně nám by ten nouzový stav končil posledního července, ale je prodloužený do 15. října. Náhodou jsou mezi tím taky krajské volby, že jo? Náhodou teda se to může té vládě hodit, aby jsme nemohli dělat manifestace, aby jsme nemohli nějakým způsobem dělat nějakou propagaci, že jo? A tak dále. To je takových náhod, že už to náhodama ani nemůže být. No, právě to je zarážející. Prostě lidé a lidstvo procházelo různými stavy, kdy v Evropě byl mor, nebo tady byla vlna záškrtů. Na to zemřelo mnoho dětí a to bylo vlastně na přelomu 19. a 20. století. Dokonce i v naší rodině se to stalo, mojí babičce, že jí zemřelo dítě na záškrt. Tehdy to Moji skutečně taky. velmi, velmi to řádilo. A i v Itálii, jak jsem se dočetla, tam bylo spousta dětských obětí. Vlastně ty děti se udusily. Jo? Nedalo se jim pomoct. Ano. Tam se to tak zúžil ten hrtan, že se udusily. Takže, ale ta opatření vlád nebyla taková jako dneska, byť to, tam byly tisíce, tisíce obětí a právě tohleto je vlastně zarážející vzhledem k minimálnímu úmrtí. Říkám zase, já to nechci zlehčovat, ale to, co se děje kolem toho, to divadlo, to není to normální. Není to, to je prostě to bylo vyprovokované uměle a je to i řízený, protože vlastně to se to odehrává ve všech státech, jo, když se tak jak na to podíváš. Ale jo, v takovém Turecku, kde Erdogan, kde mu to řádilo ta nemoc, měli to i imigranti, tak on vlastně i ty nemocné posílal do Řecka, že jo, s úmyslem, aby tam nakazili vlastně Ano. ty obyvatele. Takže s takovýmhle zlým úmyslem, ať jsou nemocní nebo nejsou, nehledě na to, jak jsme říkali, tak člověk může být pozitivní, ale neznamená to, že je nemocný. Prostě je to asymptomatický člověk, kterému najdou COVID a on nemá vůbec absolutně žádné problémy. I když na druhou No. stranu záleží na tom, co zrovna chytí, že jo, odkud, protože v některých zemích ten průběh byl těžší a někde zase lehčí. A teď jsme teda u vakcinace, dostali jsme se k vakcinaci. První vakcína na světě byla vyrobená v Rusku.
má vlastně navodit takový jako velmi lehký stav toho covidu, jenom lehoučký, s tím, že tam jsou, myslím, dvě injekce. Po té první ze zkušeností dcery Vladimíra Putina, která to měla tak, že první den měla 38 stupňů teploty, pak jí to kleslo na 37 a třetí den dostávala teda druhou vakcínu a poté se cítila dobře. Je to doktorka, takže to je člověk, který by v tom oboru měl něco vidět, znát. A Vladimír Putin řekl, že teda ta jeho dcera je teď v pořádku. Vím, že 18. června začali testovat na 18 jedincích, byli to nějací vojáci, kteří dobrovolně se k tomu přihlásili a jsou v pořádku. Tím zase nechci propagovat vakcinaci, to rozhodně ne, ale Evropská unie objednala 300 tisíc vakcín u společnosti, která koupila vlastně tady u nás u Kostelce nad Černými lesy, koupila vlastně fabriku, kde se vyráběly léky a tam tu vakcínu budou vyrábět tedy v České republice. Takže tahle vakcína, co bude vyráběná u nás, která má mít trvanlivost jenom rok, pak se musí zase znova očkování opakovat, tak ta bude v pořádku. To už víme dopředu, kdežto tady ta ruská, která se má taky už hromadně vyrábět, tak ta je špatná samozřejmě. K tomu jsou takové argumenty, jako že to není řádně vyzkoušeno, no to nebude ani jedna, ani druhá, nebudou mít mnohaletý nebo několikaletý testování, to ani není možný. Že? Takže takhle to vypadá s vakcinací. Já, co k tomu říct? Já osobně jsem proti tomu. Já bych se naočkovat nenechala a říkám to v době, kdy teda nemám žádné problémy, nebo ta nemoc teď se jeví taková, že by přece jenom trošku se měla zmírňovat. Ale třeba to bude podmínka k tomu, že když někdo bude chtít navštívit Rusko, tak bude muset být vakcinován, nevím, jenom tak jako přemýšlím, co asi zatím bude a kam až s tou vakcinací, s tím vydíráním, kam vlastně se to všechno posune, do jaké dimenze, co nás čeká a nemine. To máš pravdu, já bych se taky nenechala absolutně žádnou vakcinovat. Tohoto typu bych neakceptovala, nebudu se nechávat očkovat ani už vůbec ne, ani na chřipky a tohle to prostě nenechám. Mm-hmm. Já věřím několika lékařům, odborníkům, se kterými jsem mluvila, kde prostě a vůbec i se to psalo často v některých odborných právě příspěvcích, že lidi, kteří prodělali ten covid, že právě u nich to období, kdy oni si vytvořili vlastně tu imunitu na to, takže to netrvá dlouho, trvá to prakticky několik týdnů a jako nemá to smysl ty druhy vlastně zmutovaný toho covidu, ty jsou různý, teď to vidíme jak jsou otevřený hranice, takže ten jeden je v Srbsku, jiný je tamhle, takže jako jakým způsobem na co se jako očkovat, to jako prostě nechápu. Mně bylo řečeno, že žádná vakcína prostě absolutně není možná vůbec teď udělat, protože jak logicky bylo vysvětleno, že prostě ten covid si z každého člověka bere kuse jako stopu DNA, takže je to po každý něco úplně jiného, takže si neumím představit, jakým způsobem by se jakoby mohlo toto všechno podchytit. Nejsem odborník, ale tak asi každý z nás má právo důvěřovat někomu, že jo. Já důvěřuji těm, se kterými jsem mluvila, takže já prostě opravdu tu žádnou vakcínu ani proti chřipce, ani proti covidu v žádném případě nechci dělat, tak
zatím si stojím. Naopak musím říct, že třeba právě v tom Bergamu a nejenom tam spousta lékařů, a to jsem se dozvěděla i vlastně od pracovníka ze zdravotnictví, že prostě jim je bylo opravdu hrozně divný, že jim tam fakt jako umřeli vždycky všichni ti, kteří byli odpočkovaní na tu chřipku. Ano, jo. Takže ano. z několika lékaři, jeden tým lékařů se dali dohromady a sepsali o tom zprávu a poslali to na ministerstvo zdravotnictví v Itálii. To je taková zpráva, která moc jakoby neprobíhá v Vím je, novinách, ale to se toto je nehodí. opravdu od člověka, který teda opravdu v tom oboru dělá a přímo jako s tím jedním vlastně signatářem této relace ve spojitosti teda s vakcínou chřipky mluvil, takže jako je toho tolik nejasného okolo, Je to že vypovídající. opravdu já ničemu nevěřím, Ano, takže já nechci dělat ani to jsem testy, říkal. to radši budu někde zavřená prostě klidně měsíc, ale jako žádný testy a něco jako strkat do nosu a do pusy radši nechci, protože už fakt nevím, jako čemu bych mohla věřit. Ale to je můj osobní pocit, který tady jsem řekla a takhle to myslím já. Potom každý samozřejmě si udělá své závěry sám, ale toto je moje stanovisko. Potom jsem ještě chtěla malinko se vrátit víš k těm lodím a k těm Ano, ano. migrantům. Já právě jsem chtěla ještě informovat o tom, jak jsme mluvili vlastně, že ta vláda italská vlastně vypadá teda jakoby komplice, že jo, a samozřejmě tak jako spousta jiných teda vlivných teda či politiků, či osobností, či vlád, tak samozřejmě je jasný, že nás se snaží právě přes tuto, řekněme, pandemii ovládat, brzdit a nějakým způsobem pilotovat k něčemu, bez jakýchkoliv vlastně, já nevím, věcí dokázaných a nějakým způsobem pravdivých. Další věc, která je teda naprosto šokující, je právě to, že jak oni nezastavují teda tu invazi, speciálně teda v tomto období, kdy teda bývalo logický, že v době teda nouzového stavu bude platit teda stejný měřítko tak jako na Italii, který byli doma, museli jsme být doma, nemohli jsme nikam chodit, kdežto teda tyhle ty migranti vůbec nic, žádnou karanténu nerespektovali a nerespektují ani dnes, takže je to absolutně neskutečné. No a místo toho, aby se postarali o to, aby ty lidi vůbec jako na ten břeh teda nemohli dorazit, tak utrácí miliony za karanténní lodě. Jo? Takže to je úplně výsměch Italům, kteří ještě nedostali žádný příspěvek finanční, co se týče toho období, kdy teda nemohli pracovat, neměli práci. Jako ty lidi opravdu v Itálii mají štěstí, že jsou hodně jakoby rodině založený, že si teda mezi sebou ta rodina hodně pomáhá a prostě to ten oběd a tu večeři, že jo, nějakým způsobem splašej, ale ne všichni, že jo. Opravdu to dopad, jako kleslo to až do takových úplně kritických momentů, kdy opravdu teda spousta Italů vlastně nemá fakt už na jídlo z těch, který teda nejsou schopní, nebo firma nezačala, neotevřela, nebo nemají práci a tak dál. Tady se utrácí miliony za lodě, kam mají přijít vlastně ti nelegální migranti, kteří vlastně sem přijíždí nelegálním způsobem a budou ubytovaní na lodích za obrovský peníze. Jeden vlastně takový měsíc toho
pobytu na takové lodi, to jsou luxusní lodě, stojí vlastně 4 800 eur na měsíc a na osobu. A teď si vemte, že vlastně zřejmě teda jako museli ty lodě opravdu po nich teda vypadat. No, když si vememe, že třeba v tom úplně první loď byla v tom Palermu, Rubatino se jmenovala, a ta firma, že jo, ten majitel té lodi, tak ten už neprodloužil teda smlouvu vlastně s vládou. Teď jsme měli všichni před očima ty fotografie a videa teda z Porto MP do Kleu Agrigenta a tam byla přece ta Moby Zaza. No tak ta už taky ale neprodloužila smlouvu s vládou. Jak to je možný? Jo. No to, tam to taky zřejmě, Bůh ví, jak to tam dopadlo. No nicméně po delší době, několika týdnů, Ano. vláda nakonec získala teda do pronájmu další obrovskou loď, jmenuje se GNV vlastně ta firma, Adzura, a tam je dokonce 700 lůžek. A to je opravdu luxusní, protože jsem viděla reklamu, viděla jsem videa, takže tam opravdu je absolutně všechno, bary, restaurace, místnosti s obrovskýma televizema a tak dále. No a nakonec ještě dokonce další loď získaly stále této stejné firmy. Ta loď se jmenuje Aurelia a tam na té lodi Aurelia je 293 kajut a ta bude vlastně k dispozici u pobřeží Kalábrie. Jo, takže tady se dávají miliony do lodě pro nelegály. Na druhou stranu zase vyšiluje ministryně školství, která tamhle někde chce nakupovat nějaký izolovaný židličky já nevím, se stolečkem, obehnaný vlastně plexisklem, vyhazování peněz naprostý, miliony a miliony. A lidi, kteří ještě čekají na peníze, aby si mohli tamhle dojít na nákup, to kdyby se o ně nepostarali vlastně ty starostové, to město, že jo, kdyby se čekalo na stát, kdyby prostě ty různé organizace dobročinný, ale takový ty, který se starají opravdu o lidi ze svého okolí, nezakročili a neudělali nějaký tamhle potravinové balíčky, nebo ty, jak tomu říkám, místní úřady nebo městské úřady, kdyby nevydali ze svého rozpočtu nějaké třeba bonusové lístky na nákup jídla, tak jako by jsme se tady bavili opravdu o obrovských tragédii, protože hodně lidí by opravdu nemělo, ještě víc lidí by nemělo vůbec, jako řeknu to takhle, dát co do huby. Už teď je v Itálii víc než 5 milionů lidí, kteří žijou vyloženě pod hranicí bídy. A samozřejmě to je jenom vlastně číslo, který je oficiální, jinak těch lidí je samozřejmě mnohem víc. Jasně. Já jsem se tady dívala ještě, co teda i ta Itálie, tam má obrovský propad ekonomický. Každý měsíc se propadá o šílené částky, takže ten restart vlastně té ekonomiky není podporován. Conte ten čeká, až co mu kápne z Bruselu, taky se o to hodně snažil, aby ta Itálie dostala nějakou finanční pomoc, ale protože Brusel je byrokratický moloch, tak vlastně to bude trvat, jak říkají, rok, rok a půl. Ano, Takže do té přesně doby tak. je mi velmi líto všech Italů, kteří opravdu takhle strádají na jedné straně a na druhé straně vysmátí nelegální migranti ve výletních lodích, které jsou uspůsobeny k tomu, aby tam oni de facto si tam trávili dovolenou. Řekni mi, Moniko, když by si byla v té situaci, jako jsou oni, přijela si do Evropy a tam se dělo
tohle, že ti budou vycházet vstříc na úkor těch domácích, tak co si pomyslíš, že jsou asi nenormální, že se asi zbláznili, to, že oni, když by se vrátili domů do svých zemích, no tak tam budou restrikce, tam je třeba ani nepustí, že mají covid a tak dále, jo. Tam prostě musí dodržovat nějaký parametry, nepustí si tam každýho, no a tady mají takovýhle bene, no tak samozřejmě, že toho využívají, proto si myslím, že i ten příliv na těch malých loďkách stoupá, že dřív, když jsme začínali se bavit tady ty relace, tak těch lodiček nebylo tolik, nebyl takový příliv individuálních přistání na Lampeduze, jako se to děje v současné době. A samozřejmě tam, kde se cítí, že neplatí zákon, že si můžou dělat, co chtějí, no tak to vlastně povolí ty stavidla, ty migrace. Přesně tak. Soně, ty jsi řekla jednu správnou věc. Vem si to, že my jsme měli ještě za Salviniho vlády domluveno s Tunisem, nebo s Tuniskem, že ty nelegální migranty z Tuniska můžeme posílat zpátky čártrovými lety, tak dneska to samozřejmě už neplatí, protože je covid, takže tím pádem oni si do té země opravdu nikoho nepustí zpátky. Ano, je to tak? Takže tohle to je přesně ono. A na druhou stranu Itálie je láká, protože to je taky to si taky řekla, že musíme se zamyslet nad tím, že vlastně, co řekla, už jsme o tom mluvili, ministrině Lamorgese, co řekla ministrině Bellanova. Oni vlastně udělali takový lákadlo vlastně z Itálie, že přijeďte, tamhle na jedné straně vám dáme papíry, abyste mohli tamhle dělat na poli, tamhle na druhé straně, já nevím co. Oni jedou, protože oni jsou zváni prostě, aby parazitovali tady vůbec na nějakým, já nevím, jestli to mám vůbec nazvat sociálním systémem, protože v Itálii to nefunguje, že jo? Nebo funguje to teda pro ty cizince, ale nefunguje to pro ty Italy. Takže tam je vyloženě lákadlo, který samozřejmě zafungovalo, a tak přijíždějí, jako v první řadě musíme se zlobit na ty, který je lákají samozřejmě, protože oni jsou ty praví viníci. Je to pravda, to je stejný jako Merklová, v podstatě to je ženská, která je zodpovědná za situaci, jaká tady je, o jejím mentálním zdraví a silně pochybuju, i ona tam sedí jako ropucha. Je pravda, že tím jako ekonomika v Německu nějak nestagnovala, naopak v podstatě roste, oni vydělávají na Evropské unii, takže si ji tam držej. Ale na druhé straně to, co páchá na Němcích, to je pomalu genocida, která se projeví, když vidíš, že je úplně jedno, co tam barbaři dělají na Němkách, co si dovolujou, protože podle mě prostě to jsou barbaři, ať jsou to muslimové nebo od někud jinud z pralesa, tak jsou to barbaři. A to, co se děje ve vztahu vlastně k ženám německým, to je trestuhodný a oni z toho ještě dělají přednost. Oni mají plakáty, kde teda ukazují černého chlapa bílou ženskou, jakože to je vlastně taková vize, jak by do budoucna měl vztah nebo manželství, jak by měl vypadat, i když, co si budem povídat, jiný krajinný mrav v té Africe, ty ženy nemají takovou cenu a pakliže si to tady někdo chce vyzkoušet, ať si to zkusí, bude ronit hořké slzy, protože teprve v budoucnu se projeví ta nerovnost, která tam je, naprosto odlišná kultura, nekultura, to všechno se v tom vztahu projeví, je to jenom otázka času a samozřejmě, že ty ženy si potom ponesou těžké břímě, ale bohužel asi si musí drcnout, aby lecos pochopili,
že by měli i v tomhle smyslu se chovat zodpovědně a možná bych řekla i vlastenecky. My jsme se dostali do poloviny pořadu. Martin tady už přešlapuje, má připravený písničky. Moniko, my si dáme 4 hodinky pauzu a za 4 hodinku se spojíme opět, budeme pokračovat v pořadu, protože dneska je 2hodinový a ta druhá polovina, vážení posluchači, je určená i vám. Máme interakci, takže si připravte pro Moniku otázky, můžete se ptát na cokoliv, co vás zajímá a my vás rádi uslyšíme. Takže za 4 hodinky se zase zpátky tady spojíme.
Vážení posluchači, jsme tady zpátky v druhé polovině pořadu, ve kterém vystupuje Monika Piloni, která v současné době je v České republice tady s námi a my ji voláme zpátky. Tak, Moniko, slyšíme se? Slyšíme se, momentík, já se jenom připojím sluchátko. Jasně. Já jsem si to právě odpojila, abych slyšela zvonění, nemusela to ano. mít dobu. Tak, než se dostaneme do Itálie, kde jsou nové nákazy, ty čísla vám, tady jsem to našla v novinách, tak, ale než se k tomu dostaneme, tak jedna aktuální zpráva ze Spojených států amerických, kde onemocněl bratr Donalda Trumpa, Robert Trump, a je v nemocnici, je to prý vážné. Ale nebylo tam řečeno, zda se jedná o covid nebo nejedná. Takže to bohužel nezdělím. Jinak jsem se dočetla, že v Itálii za jeden den je 574 nových infekcí a 3 úmrtí. V Lombardii 1 smrt a 97 nových případů je právě teda z těch 574 jmenovaných. Takže takhle to vypadá v Itálii, to už se pomalinku blížíme se k tomu dennímu přírůstku Itálie tady u nás, protože nových případů bylo v posledních, myslím za včerejšek, 330, což je docela dost. Takže Moniko, vidíš, doháníme vás, doháníme. No, my tady máme vlastně, jak jsem vždycky vám četla tu tabulku, tak tady mám tabulku připravenou z toho 14. teda ze dneška. Ano, to je aktuální. A tam je vlastně aktuálně pozitivních číslo 14 249. Mm-hmm, ano. Z nich teda jsou v karanténě doma 13 422 osob. Co se týče těch, kteří jsou s příznaky v nemocnici, těch je 771, ale na jipce vyloženě na ty, co mají teda opravdu kritický. Ty příznaky ano. nejhorší, ano. tak těch je 56. Mm-hmm. Jestliže teda bychom chtěli říct, kolik, jak bych to řekla, dohromady teda vlastně těch lidí, kteří u nás zemřeli za celou tu dobu, je, no a teďko já to tak tady blbě vidím, jako já to teda, já nevím, proč ty písmenka jsou čím dál tím menší, čím to bude asi. Já se tady můžu tak, podívat, to, máš to. Já jsem si to zvětšila, 35 tisíc, ono v tom červeném to je vždycky blbě vidět, tý tabulce.
35 234. No, těch lidí, který se uzdravilo, který teda byli puštěni domů, je 203 326, jsou to velký čísla, že jo? No. Tak je to bohužel... od března zhruba. Já bych tady jenom doplnil, no. Jestli můžu, že samozřejmě tahleta část je interaktivní, takže můžete zavolat do studia na telefon 731 908 213. A můžete ještě jednou, položit Martinku. Ještě jakýkoliv dotaz a telefon ještě jednou 731 908 213, pak když budete volat ze zahraničí, tak předvolba do České republiky je plus 420. Ale to... Jinak ten počet pozitivně testovaných od samého začátku, co to začali počítat v Itálii, činí 252 tisíc, 235, to je samozřejmě k včerejšímu datu. Není to dnešní. A k dnešnímu datu je to 252 809. Ano, tak to je přesně o těch 500, o kterých přesně jsme mluvili. Tak vidíš to, my jsme přesnější než tady u nás ten semafor a takový to, jak tady vyrábějí mezi ministerstvem zdravotnictví a starosty. Tam jsou pořád problémy, Moniko. Tam každý říká úplně jiný čísla a nemůžou se dopočítat. A docela ty rozdíly jsou velký, takže bych řekla, že to přímo ostudný. Jo? Ano. Já bych pro informaci řekla, kolik bylo provedených testů v Itálii. Ano. Jo, to neznamená, že by byli pozitivní, jasně, jo, všichni, ale vyloženě jenom, že bylo uděláno dohromady 4 407 524 testů. Tak ještě pro naše posluchače taky docela důležitá informace. Vladimír Kapal mluvil s paní doktorkou Soňou Pekovou. Pardon. Dobrý. Promiň, že jsem ti to skočila. To bylo vlastně celkem testovaných případů, jo? Ale tady mají ještě vlastně další novou, to jsem měla zakryto. Tady přibyly od té doby, kdy jsme to četli, každý den další kolonky, takže komplet hotových teda těch testů je 7 467 487, je to po 3 miliony prakticky, teda víc, než to, ano, jsem řekla. Ano, to je obrovské předtím, číslo. Tak jsem se chtěla jenom opravit. Dobře, a my máme jsme tady, tady měli... telefon. A máme tady telefon, Martin to zvedl, tak výborně. Slyšíme se? Svobodné rádio. Slyšíme se u telefonu Leoš Bucký. Zdravíme, Leošku. Zdravíme. Já vás chci jenom pozdravit, jak Martina, tak i vás, paní Soničko, tak děkuji. Především Moniku Piloni. A chci jenom to z toho, že už se těším na pondělí, kdy se s Monikou Piloni uvidím v Brně. A myslím, že to je v restauraci Jalta, Pasáž, že jo? Protože už ano, mě volal i Ivan tak? Penco a dával mě toto info. Takže, ano, je to tak. Je to tak, Moničko? Říkám to správně? Ano, taky... Ano, nechala jsem ho to zařídit všechno, takže mi taky volal a dal mi stejnou informaci, takže už vím, kam jedu. Dobře. Porně. To je důležité. Takže se uvidíme a jinak jako přeju jako všem posluchačům Svobodného rádia hezký večer a doufám, že se uvidíme na salu Svobodného rádia, což už bude za necelý měsíc, ano, že tam bude velmi početné počtu. Ano, já také doufám. Doufám, že všechno bude v pořádku, že nedojde k nějakému navýšení, nějaký zhoršení situace, kterou by okamžitě využili k tomu, že by zakázali takováhle akce, ale myslím, že nás se to nebude týkat. Je to vlastně asi na 500 lidí, tak nebude problém. A uvidíme, jaké bude počasí. Vždyť ještě tam je prostor i venku, dá se sedět venku. A já i uvažuji o tom, že bych se domluvila se sportovci. Taková, to je taková moje vize, že bychom to třeba někdy mohli udělat i venku, třeba na hřišti a pozvat si tam nějakou kapelu. A to je všechno tak do budoucna, to už zase předbíhám. Vrátíme se k Monice, máme tady milého hosta, budeme se mu věnovat. No, tak, tak jo. Tak se opatrujte, hezký večer a všichni poslouchat. Taky. Dobře, výborně. Hošku, měj se moc pěkně, nashledanou. Tak, to byl pan Bucký, no a můžete volat samozřejmě dál své dotazy. No a mezi tím tady je vlastně pro vás připraven ještě další ten program, další debata, takže
Můžeme pokračovat teď dřív, než někdo zavolá. Mm-hmm. Ještě ty si říkala, Moniko, že u vás zapršelo, tak u nás tady spadlo pár kapek, je to černé ta obloha a já doufám, že zaprší, že nebudu muset zalejvat. No, já tady jsem otevřela okno, protože jsem konečně trošku srazila ta teplota. Bylo mi opravdu horko, pršelo teda prudce tady, musím mm-hmm. říct. No, ale tak kolik, jak dlouho pršelo, já jsem se teda nedívala, ale tak možná tu hodinku, nebo o něco míň, nevím, tak... ale ten déšť byl fakt prudký, a takže se nedalo otevřít ani při tom dešti okno, protože by to šlo všechno dovnitř, takže... No vidíš, no tak ani to nebylo to slyšet, jestli to vlastně bylo ještě před vysíláním, tak to je dobré. Tak buď ráda, že jsi tady, protože Itálie tam měla taky nějaký maxima, Sardinie hlásila 40 stupňů, což teda si veme, že je to ve stínu, je to teda skutečně šílená teplota. No, na tom sluníčku je to opravdu vyšší, i když teda na té Sardinii, jelikož je to ostrov, tak je to vlastně z toho moře jakoby nějakým způsobem ventilovaný, je tam vítr, takže vy se hned na to, že se pálíte, nepřijdete. A přijdete na to, když už vidíte, že jste opečený jak kraci většinou. A takže se to sice dá lépe vydržet, ale jako taky se rychleji spálíte. Kdežto teda tam u nás, kde žiju já, jak už jsem jednou říkala právě, že je to lázeňská oblast, takže tam je opravdu vysokánská ta vlhkost, takže tam před odjezdem, když jsem den před odjezdem, vlastně tam bylo 43 stupňů ve stínu na teploměru a venkovním, a jako mě se opravdu motala hlava venku, a to jsem se snažila opravdu vyjít jenom úplně minimálně a ještě do toho stínu, protože jsem vyloženě musela, kdybych prostě ven nemusela, tak bych nevytáhla prostě paty, ale je fakt, že potom, když to vidíte na sluníčku vám to prostě jde až na ty 50, kolikrát to vypadá, jako když jste někde v Africe, jsou takový strašný výkyvy, takže se ani necítíte dobře. Takže já už se těším na babí léto. Mm-hmm. A ještě si to vím, že to je vlastně prádelna, tam je daleko větší, vyšší vzdušná vlhkost, která pocitově tu teplotu zvyšuje. No právě, no. A ještě ty vyjdeš a najednou zjistíš, že po 5 minutách vlastně je mokrý všechno na sobě, prší z obličeje, je to opravdu nepříjemný. Mm-hmm. No ano, dneska jsem měla ten pocit taky, ale takže nejsme daleko za vámi. Doufám, že si to horko odvezeš. No, tak já se teda budu snažit, doma je klimatizace, tak já se schovám. Koukla jsem tady trošku tak nějak na nějaký zprávy, četla jsem si tady noviny mezi tím, teda ano. Co vyhrávala hudba, tak jsem zjistila, že občané z různých koutů Itálie udělali jakoby žaloby různé teda na Conteho a další ministry za to, jak špatně vlastně řídili tu situaci, která nastala během teda toho období COVID, já řeknu to takhle. Takže tam dostali vlastně takovej ten, jak se tomu říká, takový to uvědomění vlastně, že tady se hromadí vlastně ty žaloby na něj, na Conteho, na ministrině vnitra, na já to tady bych mohla dokonce vyjmenovat, kde pak to máme, tady to je, na Di Maia, ministro Bonafede, Di Maio, Gualtieri, Guerini, ještě tam byla Lamborghese, jsem četla, takže jako něco se děje, samozřejmě ten, který zastupuje, že jo, jakoby vládu, když to takhle řeknu, úplně zjednodušeně, samozřejmě se to říká jinak, tak ten samozřejmě jako, že tam
prostě to budou chtít, jakoby, že není, jakoby, že se to nes, že to, co jako ty lidi říkají a za co je udávají, že se to nestalo, takže případ prostě, že se nestalo, že se to teda jakoby prostě schodí ze stolu, no. Takže to tady teď proběhlo novinama, já jsem to totiž četla už včera, ale četla jsem to na, někdo mi to poslal na nějakým takovým serveru, já zase ano. jsem opatrná, nějaký ty servery, prostě mu tam může být kdesi cosi, ale náhodou to na mě vyskočilo vyloženě z finančních novin italských, jako oficiálních, že to tam teda bylo napsané, takže jsem si říkala, aha, tak jako není to teda výmysl, takže tohle to je docela jako, jenom značí to, že prostě ty lidi už opravdu už je to na ně moc, takže dokonce i jdou a vlastně svým jménem udělají prostě žalobu tohoto toho typu. Mm-hmm. No, já, co jsem se teda dočetla z italského tisku, tak mainstream hlásí, že hnutí pěti hvězd má dobře našlápnuto na jakémsi semaforu, že má zelenou. Takže oni si takhle, to jsou ty chlapci, co se poplácávají po ramenou, říká se tomu, a co spolu mluví, pardon, a kteří se ujišťují v tom, že vlastně jako jak jsou na tom dobře a jak vyhrajou a tak, oni nepotřebují lidi, oni potřebují jenom teda hodit ten hlas do urny a k tomu si vozí, když to tak vemu, tak k tomu si vozí vlastně své voliče z různých koutů světa. Ano. Na to oni totiž hrají tady na tu notu, že když teda nebudou volit Italové, tak si je zvolí ti, kterým otevírají své náruče a dávají jim peníze daňových poplatníků. Tak asi, no, proto asi se proto se právě snaží mezi tím, že jo, samozřejmě protlačit to, aby lidi mohli dostávat, aby tyhle ty migranti mohli třeba mít nelegální migranti, když to tak řeknu, tak aby třeba se mohlo uzákonit jus soli, to už jsem tady vysvětlovala, to znamená, že teda, když nelegální migrant, žena porodí v Itálii, takže okamžitě to dítě se stane Italem a tím pádem teda mají, se na to nabalí i ty rodiče a celá ta rodina a příbuzenstvo, že jo. Mm-hmm. Takže na to oni hrají, na tenhle ten potenciál volební, no to už jako oni praktikují běžně, co se týče těch, kteří teda už jsou nějakým způsobem, už získali teda třeba to povolení k pobytu, nebo ano. spíš teda to, tu italskou příslušnost, protože ono třeba na ty komunálky nemusíš mít italskou příslušnost, ano, stačí, přesně. když tam máš trvalý pobyt, takže to je nařízení. A máš na povolení k pobytu, takže ono už to je jako dost zavádějící, že jo, u těchto lidí a co vím, tak třeba právě tam kolikrát vozili právě ty v minulých letech ty z té demokratické strany tam vozili cikány a dávali jim třeba nějaký instrukce, potraviny a různé věci, jo, jako za to a jasně. Jako tam to bylo furt z té jejich strany. Jo, to je nařízení Evropské unie, to platí tady u nás taky a už to platí delší dobu. Otázka je, jak se to bude v tom komunále aplikovat. Vem si to, že vlastně ty nově příchozí ani neumí řeč toho státu, kde jsou, a měli by mít možnost kecat do toho, co budou teda v tom, na té radnici, co budou dělat nebo nebudou dělat. Oni de facto posilují určité strany, přesně jak jsi řekla, mají za to nějakou výhodu, něco dostanou a tady je to konec konců nakladně taky. Víme o tom, že i to etnikum, které si zmiňovala, tak vlastně taky přesně je dirigované, co má udělat a oni za nějakého pašalíka tak jdou a odvolí si to a asi takhle. Jo, a vydělávají na tom potom určité strany, tak konkrétně nakladně ODS, jo, to je prostě propojený, to je, já tam vidím tu mafii všude, je to opravdu velmi, je to špatný. A lidi by měli chodit k volbám, zvednout zadky a jít podpořit
vlastně pro sebe to, co se bude dít v tom městě, teď vlastně to dělají pro sebe. A přesto všude jsou takové propady těch nevoličů a v Itálii konec konců, to je vlastně asi zřejmě celosvětový nějaký fenomén, protože v Itálii je to také, konkrétně když byly volby do Senátu, to je vlastně před těmi dvěma nebo 2,5 roku, přes dva roky. Byly parlamentní volby? Parlamentní volby, to už je... To bylo 4.3.2018. Přesně, ano, tak přes 2 roky je to. Jo, tak když budu mluvit konkrétně o mojí rodině, protože moje sestra žije v Itálii, kousek od tebe, v Molianu, tak já jsem jí říkala, jak ta situace, že jo, jak tam vypadá. Ona se totiž nedívá na televizi, to nezajímá. Já říkám, když se tam děje tohle a tohle a to je pořád, to je každý den a já to nechci slyšet a já říkám, běž k volbám. Její manžel, který zesnul, tak byl v Leze a dokonce tam byl nějaký, jako něco tam dělal, byl opravdu aktivní a ano, to byla Lega di Nord ještě v té době a tak já říkám, běž volit, ten Salvini opravdu tak se snaží, hele, má program pro lidi, pro Itálii, běž ho podpořit. Ne, já říkám, běž, Karlo by ho volil. No to by ho nevolil. A de facto my jsme se pohádali kvůli tomu, že já jsem jí, chtěla jsem po ní, aby šla ona, ona si říká, že je Italka, ona se necítí být Češkou, ona se cítí být Italkou, tak vidíš, jaký je to vlastenec, jo? No. Tak já vždycky prosím tě, tak Ježišmarja, tak hele, mně připadá, že je takový ekonomický migrant. Ona se tam odstěhovala kvůli tomu, že tehdy, tedy, když tady byl socialismus, tak v Itálii jim bylo daleko víc věcí a byla tam vyšší životní úroveň. A tak ona vlastně, a moře, takže asi kvůli tomuhle všemu se odstěhovala, samozřejmě teda měla ráda svého muže. Ale tak, jak jsem to potom sledovala, tak opravdu, již já pořád si myslím, že tam, kde se nerodíš, že máš ctít tu zemi a já to právě oceňuji u tebe, Moniko, protože ty seš vlastenec a ty principy, které hájíš, to jsou principy svobodného člověka, jsou to kladné principy. Je to u tebe opravdu moc hezký, jakási vlastenka, ať už tady u nás v České republice, anebo v Itálii, klobouk dolů. Já ti moc děkuji za toto uznání. Samozřejmě, my jsme o tom mluvili už mnohokrát a já jsem vlastně i v té době, když jsem někde v tom roku 1993, myslím, že to bylo nějak úsek takovej, kdy když ti teda dali to italské příslušenství, tak si musela zanechat to český, teda v mém případě. A já jsem vlastně vůbec o italské příslušenství nežádala. Oni to tenkrát dávali automaticky, protože já jsem jako samozřejmě jednou teda v té Itálii vdaná byla, teď už teda jako už dlouho ne, ale tam to dávali nějak automaticky. A já jsem se úplně divila, když mě zavolali vlastně na tu questuru a tam prostě mě docela jakoby tak nějak jako řekli, no tak tady jako už jste to dokázala, tady to máte, já jsem furt nechápala jako co a mě řekli, že mě dali teda to italský jakoby příslušnost, italskou příslušnost a říkám, aha, takže to budu mít 2 a on, jo, úplně tak, jako, ale já jsem o nic nežádala, že jo, jsem ještě říkala a tam řekli, ne, tady jako podle nějakého toho zákona prostě budete mít jenom toto. Já říkám, tak to teda vůbec jako, já jsem žádný po vás, já jsem si o žádnou jinou příslušnost nepožádala a to jestli, že mi teda nezůstanou obě, tak si to ani nevemu. No tam vím, že tenkrát se na mě přišlo podívat tolik lidí, protože nechápali, že někdo prostě pohrdlil jako takovouhle možností, ano. Ale já jsem neměla žádný pocit, jako že bych to musela mít vyloženě, protože já jsem tam nebyla nelegálně, já jsem tam byla legálně, já jsem vždycky měla všechno v pořádku, jako neměla jsem žádný problémy a takže
jsem nevěděla, proč bych se teda měla vzdát vlastně, nebo negovat vlastně mojí státní příslušnost. Já jsem se prostě jednou narodila v Praze a to mi zůstane přece do konce života, že jo. To mi nikdo nevymaže. Moje rodina vlastně, že jo, máma, táta byli Češi a všichni příbuzní. Tak jako já se za to opravdu nestydím. Ano, je to nevšední to, co jsi udělala a vůbec se nedivím, že se na tebe chodili dívat, protože pro ty Italy to muselo být obrovské překvapení. Oni všichni se tam snažili a vlastně byli vděční za to, že teda dostali tu příslušnost. Oni, víš co, ale mně to přijde, že ty lidi jsou vykořeněný, ale ty nejsi. Ty máš pořád kořeny tady, máš tady vlastně rodinu a v Itálii taky, takže to je takové ano, hezké. Já mám dvě země, které mám ráda. Když jsem v Itálii, tak se snažím žít tak, jak by měl žít Itál. To znamená, že nakupuji produkty italské provenience, aby jsem podpořila italské zemědělce a výrobce, to samé se snažím, když jsem zase tady, tak teďkon samozřejmě nakupuji české výrobky, a aby zase jsem podpořila vlastně české výrobce. Práci lidí tady v této zemi. Takže já opravdu mám ty země ráda obě dvě, jsou mi obě dvě blízké. A kdyby mě nechali, bývaly jako dvě, dneska už to samozřejmě jde, jo, ten dneska, kdybych chtěla prostě tak jdu, podám si žádost a daj mi to automaticky okamžitě, že jako po té nějaký té byrokratické době a tak dále. Nemám s tím problémy, ale tím, že já nejsem nelegální migrant, mám absolutně všechno v pořádku, jasně. Mám tam... nemám absolutně problém a nemusím se skrývat, takže jako to není moje priorita. Jak vidíš, není to problém ani proto, aby jsem dostala vlastně roli koordinátorky Salvídiho ligy v zahraniční sekci pro Českou republiku a Slovensko. Jsem tam dlouholetým vlastně aktivním členem zapsaným přímo a můžu ještě tady dokonce, když už teda říkám tohleto říct, že co se týče teda třeba supportérů, jo, ligy, Salviniho ligy, tak liga má opravdu supportéry všech možných národností. Jako to není jenom, že to jsou Evropané, ale má tam i lidi, má tam i Afričany, má tam i Černochy, má tam i prostě dlouhou škálu vlastně národností lidí, kteří opravdu chápou, prožívají mozek a vědí, jako, že ten program vlastně je pro všechny legální migranty taky, jo. Tady se bavíme o ilegalitě. My bojujeme jenom proti něčemu, co je ilegálnímu. Ale to, že v Itálii je spousta slušných lidí, migrantů ze všech imigrantů ze všech koutů světa, který pracují, který žijí dobře integrovaní a tak to jsou všechno naši přátelé. Teď to není ani vlastně rarita, když se člověk podívá na Facebook Matea Salviniho, kolik tam vidí fotografií se všema možnýma lidma, národnostma a jako opravdu u nás, co se týče ligy, to není vůbec ani o rasismu nebo o něčem. To bychom neměli samozřejmě ani senátora černýho, senátora a řeknu to ještě jednou, senátora Černocha, protože on sám, tento senátor, Tony Iwobi, to tvrdí oficiálně, že on je Černoch prostě, jo, takže se tady nebudeme hrát na nějaký falešný prostě mazání nějakých názvů okolo, když realita je tato a on je na to hrdej a já jsem zase hrozně ráda za něj, protože on i když se narodil v Nigérii a je to člověk, teda opravdu velmi inteligentní, má dvě univerzity a
nepřijel v žádném případě nelegálním způsobem, tak já, když s ním mluvím, tak já vidím a cítím z něj a on, opravdu všichni mi to potvrdí, že on je kolikrát větší Ital než spousta Italů, který se tam narodili. Ano, to si řekla moc hezky a taky si mi evokovala situaci, kdy se Tomio Okamura nechal vyfotit s nějakým člověkem tmavé pleti, nějakým černochem. Bylo to takový náhodný, byl to normálně, myslím, novinář nebo prostě nějaký kluk, který tady dělal, jo, v naprostém pořádku, Tomio prostě není žádný rasista, nevyfotil se s ním, ovšem, co se potom strhla taková smršť nenávisti, že Tomio je tady vyfocený s černochem a opravdu teda ten rasismus bylo z těch lidí cítit. My tady máme trošku jinou situaci, než byla v Itálii. My jsme byli za plotem, uzavřená společnost, kdežto Itálie byla otevřená země. A nebránila se tomu, jak vidíš, když je to v nějaké normě, kdy ta společnost je schopná absorbovat tady ty prvky a ti lidé se přizpůsobí a jsou to prostě inteligentní, pracující lidé, kteří se začlení do společnosti, není žádný problém, tak ono je to v pořádku, ale tady u nás se pletou trošku jako dvě věci. A sice ty, že my jsme vlastně nebyli zvyklí na tady ten cizí prvek. V podstatě vzpomeňme si na Korantenka, když se objevil na obrazovce, tak to bylo takový halo. No, jsem si říkala, ano, my se otevíráme tomu světu, asi tady prostě i to bude potom takhle namíchaný, ale ta druhá věc, do Evropy se dostávají vlastně prvky zločinnosti s lidmi, ano, kteří přicházejí v současné době. Jsou to mnohdy trestanci, jsou to lidé vyvrhelové, kterých se chtějí v jejich zemích zbavit a v podstatě pouštějí s tím, že opustí tu jejich zemi a že oni se posunou do Evropy. A to už nejsou kvalitní lidi, kteří by byli přínosem pro společnost, ale to jsou v podstatě problémy, které sem ta Evropská unie, která nerozlišuje mezi lidma, jež se chtějí adaptovat a mezi těma, což jsou jenom ekonomický migranti, kteří chtějí cizopasit na sociálních systémech zemí, tak to nerozlišuje. A tady já vidím ten největší problém. A tím, že ti lidé páchají nějakou zločinnost, tak samozřejmě potom už se na všechny díváš takovým tím pohledem a je. A to je tady, to a samozřejmě to zase ty přijeli o tamtu a dělají tyhle ty věci. A ano, už nemůžeš to rozlišovat, protože ne, je to vždycky o každém jednom tomu příchozím a vlastně pak už je strká všechny do jednoho pytle, což nemůžeme se tomu divit, protože bohužel je to špatně nastavený. A na tohle ti řeknu ještě jednou přesně, tohle to řekl právě ten Tony Iwobi, ten náš senátor ligy, když přednášel, že jo, nějakou tu geopolitiku a tak dále, tak řekl, že vlastně integrace jako taková člověka je věc osobní. Nikdy to nemůže být věc globální. To znamená, že jako když si myslí někdo, že se masově nechá přijít lidi, že oni se integrují, když jim třeba udělá nějakou přednášku, tak to není vůbec pravda, protože jako opravdu ta integrace jako taková je věc osobního rázu toho dotyčného člověka, který musí chtít, který opravdu se mu vyloženě si to přeje. Jinak se nikdo nikdy neintegruje. A protože, proč dřív s tím nebyl tak velký problém? Protože samozřejmě hranice byly chráněné, byly
ty příjezdy byly prakticky legální. V Itálii měla přece každý rok kvóty na sezónní práce a přijížděli lidé z Afriky každou sezónu. Kdo byl pracovitý a šikovný, tak si ho ten zaměstnavatel přímo vyžádal jmenovitě, ale přijížděli s povolením přes ambasádu, kde samozřejmě ten člověk měl teda zdravotní, že jo, vysvědčení, kde se vědělo teda, kdo to je, jeho vlastně, jestli byl trestaný nebo ne, když byl trestaný, tak nemohl odjet. A byla tam taková ta kontrola, takže opravdu přijížděli lidé, když to tak řeknu, kvalitní. Ale s tou, a to je právě ten problém s tím, tou dnešní situací, kdy teda ta nelegální migrace nekontrolovaná a nekontrolovatelná právě přináší tu kriminální činnost. Může mezi nimi být i někdo, kdo samozřejmě kriminálník není, ale to my samozřejmě nemůžeme vědět. Přijíždí bez dokladů, přijíždí pod falešnými jmény, říkají, že jsou z nějaké jiné země, než jsou, a vyloženě lžou a mlží, takže potom samozřejmě se do toho pytle dostane kdokoliv. A na ulicích samozřejmě jsou nejvíce na tom biti ti, kteří jsou poctiví, ale když je člověk osobně nezná, tak samozřejmě neví o tom, jaký jsou, a prostě se na něj dívá třeba i jakoby s podezřením. To je bohužel tak. A proto ten, který to, ti, kteří to pochopili, že je to vlastně v první řadě nevýhoda pro ty, kteří už tady žijí a pracují, tak ti samozřejmě se přiblížili lize Matea Salviniho. Ano. Já jsem si jenom teď vzpomněla na ten případ, kdy jsem příchozí z Německa znásilnil dívku, sebral jí mobil, prohlásili o něm, že je psychicky narušený, že je to schizofrenik. Budete mít za chvíli, nebo budete mít za chvíli v pořadu doktora Ivana Davida, psychiatra. Ten se k tomu vyjádřil, že schizofrenik nikdy neukradne telefon, že může znásilnit, ale neudělá ty další věci, které on udělal, takže to bylo naprosto s rozmyslem. A my tady vidíme, co se děje v Německu. Viděli jsme scény z Frankfurtu a z jiných měst a v podstatě, když sem potom tímto způsobem někdo pronikne přes ty hranice a udělá takovou věc, jako tady ten hoch, který se zachoval takhle strašně a vlastně zkazil život mladému člověku, tak on je potom, jak bych to řekla, nesprávně nebo je potrestán, nebo či spíše není potrestán tak, jak by měl být potrestán. A on a i ta justice dělají jednu věc, dělají špatný renomé těm dalším, takže vlastně rozumíš, jako to, že ho Ano. nepotrestá, je kontraproduktivní, protože lidi budou pěkně naštvaný, jo, že ta spravedlnost tady neplatí a že no, už bych musela být teďka sprostá, takže já toho Jasně. radši nechám. Naprosto tě chápu. V Itálii taky, co si budeme povídat, tamhle Nigerie znásilnil dívku, oni ho zadrželi, že jo, jenomže víme, vysvětlili jsme si, jak to teda v té Itálii chodí, že tam většinou, když teda zrovna někoho nezabijou, takže nemají prostě ty nástroje v ruce, aby ho nechali v cele. Takže tenhle ten byl nějak, já nevím, po 4 dnech propuštěný a že bude teda vyšetřovat na svobodě, no to je, což je úplně teda To je absurdní, že ano. jo, samozřejmě. No a co se stalo? No tak si teda znásilnil další, že Ještě. jo. No. Ano. A kdo nese zodpovědnost? Stát. Tato Přesně vláda tak. nese zodpovědnost. Ano, tato vláda a justice. No a u nás je Ano. to vlastně něco podobného. Moniko, pomalinku se nám chýlí čas. Já jsem se chtěla zeptat, ty zítra jedeš do Příčov. Takže já ti Ano. přeju, abyste tam měli zítra lepší počasí, než jsme měli my před rokem a přeju ti, aby si tam byla spokojená. My tam Děkuji. tentokrát nejedeme, protože jak jsme se rozhodli všichni kolektivně,
My jsme se rozhodli z toho důvodu, že se domníváme, že tam nebudou správní vlastenci. Jak poznáš správného vlastence od toho nesprávného? Je to asi tím, že ego toho nesprávného je větší než láska ke své zemi a k národu. A podle nás tam bude těch lidí takovýhle víc, a proto jsme se rozhodli, že ty nepravé vlastence, které my nepovažujeme za lidi, kteří by byli prospěšní hlavně tomuto národu, takže tyto příčivy nepodpoříme. Takže to neznamená, že bych měla něco proti tomu, že tam jedeš ty, že tam jede Zdeněk Chytra. Vy máte určitou práci a myslím si, že ta práce je velice důležitá. Je důležité, abyste byli slyšet. Uvidíte konec konců sami. Máte oba dva zdravý rozum a tak nám potom řeknete svoje dojmy. Byť příští týden upozorujeme.